Strana 28, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte rozdíl čísel, součin čísel. Aha, takže než se do toho pustíme, my si musíme připomenout, co to je za výsledky, k jakým matematickým operacím tyto názvy patří. Tak které máme? Matematické operace sčítání, odčítání. Násobení dělení. Tak jak se to jmenuje? U sčítání. Sčítanec, sčítanec a výsledek je součet. Mhm, už jsem to slyšel od vás. Odčítání. Menšenec, menšitel a výsledek se nazývá rozdíl. Rozdíl. Násobení. Činitel, činitel a výsledek je součin. Dělení, dělenec, dělitel a výsledek podíl. A já si myslím, že tohle je dostatečná nápověda, takže vy si přerušte video sestavte příklady, vypočítejte a za chvíli vám ukážu řešení. Tak jdem na to řešení rozdíl, takže jste odčítali, Výsledek jednoduchý. Tak, součin, pozor, tak tohle to bylo asi na písemné násobení, takže 678 600. Podíl, vydělit s tém, ubrat dvě nuly nebyl problém, součet, přidat stovku také ne, násobit tém, přidat dvě nuly také ne a tohle jste, ten rozdíl jste zvládli. Tak já si myslím, že tohle nebyly těžké příklady, ale je dobré si opět připomenout, co je součet, rozdíl, součin a podíl, no a zkuste si to zase nějakou dobu pamatovat.